Potřebuješ coiny do FC24? Navštiv stránku www.fifacoin.com. Zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Máme tady další speciální draft, no a dneska si to nebudeme nijak komplikovat. Komentář, který napsal Martin Kovařík, tenhle komentář jsem vybral, no a napsal: draft, ale musíš brát hráče, kteří mají nejlepší střelu. Takže takový klasický draft podle nějakého statu na kartě. Dneska postavíme ten draft pořádných kanonů, protože chceme samozřejmě všechny karty, které mají 99 shooting, a samozřejmě to budou nejspíš ty Team of the Season karty. Tak uvidíme, jestli nám to tam nějaký Team of the Season karty dá. Jdeme na to, jdeme postavit tenhle speciální draft. Dneska už si můžeme vzít normálně kolik útočníků chceme, takže bych tu vzal normálně 4-3-3 obranou. No a pojďme, první karta, první kapitán, podle shootingu dobereme, takže největší shooting tady má 90, buď Messi, anebo Rivaldo. No tak já vezmu toho Rivalda, a nebo ještě Dempsey tady má vlastně, a Dempsey se nám tam ale nehodí, takže tady vemu Rivalda, takovýho fake Ronaldinho na levý křídlo. Na pravý straně bude, pravděpodobně to vypadá, Jarzinho, opět 90 shooting, ale dává to tam spoustu starých promo karet a ikon. My bychom chtěli ty Team of the Season karty, EA, Team of the Season karty, no a podívejme se, je tam 92 shooting Soboslaj, Gorecka má 91, to tady nepadla ta Team of the Season. OK, bereme Soboslaj, který má 92 shooting. Střední defenzivní záložníci s nejlepší střelou, budeme moct využívat tuhle střelu z dálky, ale pozor, to tady má nějaký Tornsvet. Tornsvet má nejlepší střelu na levém CDMku. No a pravý CDMko opět není Team of the Season karta, ale máme tu 99 shooting na Skyrim. No tak pozor, tak na tohle jsem fakt zvědavý. 99 shooting? Skoro všechno má 99, jen vole 95 a penalty 93. Zajímavý útočník na hrotu, nějaká raketa. Samozřejmě nám to dalo špatnou kartu, tak tady nejlepší shooting má Shaw. Pojďme do obrany. Zatím jedna Team of the Season karta, vůbec se mi to nelíbí a stále v tom pokračujeme. Druhá Team of the Season karta je tady a hnedka má nejlepší shooting tady s Rysem, ale beru tady Estupiniana, 82 shooting. Na pravý straně bude, doufám, že to bude ten Lám, jo, OK, je to ten Totti Lám, i když bych si toho Carlose Alberta taky rád zahrál, tak tady bereme Láma. Stoperská dvojice, ne že by se často dostali ke střele, ale tady to bude pravděpodobně ten Blank, 70 shooting, no a vedle něj bude stát další pilíř, Team of the Season karta, kterou ale vzít nemůžeme, protože tu máme Mapy Leon, která má 76 shooting. Takže tato, co to je, narozeninová karta, je lepší než Team of the Season karty, které vyšly mnohem později. Tak, do branky vezmeme samozřejmě brankáře podle kopání, aby měl co nejlepší výkopy, takže to je třetí stat, 81, 83, 85, 70 a 85. Takže Gazzaniga a nebo Provedel, no a v tuhle chvíli to je asi úplně jedno, já tu beru toho Gazzanigu. OK, máme postavenou základní jedenáctku, pojďme společně na lavičku. První brankář na lavičce bude Petr Čech, 80, ne, nebude, ty vole. 83 kopání Petr Čech a ostatní mají, no prostě Sommer ho předběh, má 85, jinak jsme mohli mít Petra Čecha. Bohužel tady nám to dalo jednu z horších karet, kterou jsme tu měli na výběr. Další mezi obráncema, co tu máme na výběr, tak je pravděpodobně Basic Joe Cancelo. Dnešní draft není moc dobrý. Na to, kolik tam je Team of the Season karet, tak se podívejte, ono nám to žádný Team of the Season karty nedává. Nejlepší shooting tu má Acuna, rád bych si zahrál teda radši tu Bachu. Záložní řada, tam bychom taky potřebovali zlepšit. Toni Kroos, 89 shooting, konečně pořádná karta, kterou si tam samozřejmě dáme do základní sestavy. A další záložník, co tu je 93 shooting, Zico. Má SZ-ko? Má SZ-ko, takže takové můžeme nahradit Soboslaje. Soboslaje asi nemá SDZ-ko. To je škoda, anebo nemá HUčko ten Zico? Nemá, tak to budeme muset ještě nějak přestavět. Už tam máme tři brazilské ikony. Je vidět, že ty brazilské ikony jsou fakt top, že mají největší shooting. No a pozor, teď tu máme Totti Messiho, který má 96 shooting. Ještě jsme předtím nevzali toho Basic, takže Totti Messi na hrotu, na Fulham, to je naprostá paráda. Další kartu, co tu budeme mít, 88 shooting David Costa, SUčko, R1 dribbling, asi úplně nevyužijeme, jako na LK bychom ho mohli dát, staty má možná lepší jak ten Rivaldo, hlavně ten dribbling R1,
playstyle, uvidíme, jak to ještě postavíme. 96 shooting, puškáš, takže další stop karet, ale zase je to karta, kterou tam úplně nedostane, museli bychom to proházet třeba tímto způsobem, aby jsme tam měli obě dvě ty karty Messiho a puškáše. Tady nám to je asi jedno, ale je to Undav, který má 89. Tři poslední karty tady na lavičce, stavění draftu bylo fakt rychlý, ale doufám, že takhle rychlý nebude hraní draftu, protože se samozřejmě chceme dostat co nejdál v tomhle speciálním draftu. Předposlední karta, 86 shooting Vinicius, takže 92 tady Vinicius. No a poslední karta, kterou tu budeme moct vzít, bude kdo? Je to úplně jedno, ale nejlepší shooting tu má 77, Toko Ekambi. Tak, máme dámy a pánové postavený celý draft, možná tam můžeme zahrát i toho Viniho, protože Brazilec Real Madrid, no a tyhle karty si dáme na lavičku. Máme teda postavený celý draft, vezmeme si tu ještě nějakýho trenéra, chybí nám tam nějaký tři souhry, nevím, jestli nám tady nějaký trenér něco přidá, nepřidá, ale vezmeme teda Alvara Paketa, který má krásnou čepičku opět na hlavě. Takže tohle bude náš trenér. Shrnutí tohoto draftu, máme 91 rating, souhru jsme sice nedali, celkově 121. Pojďme se pokusit vyhrát ten draft plnej totálních kanonů. Jdeme na to. Trošku mě teda mrzí, že EA nepovolí kohoutky na ty Team of the Season karty a dá ti to tam tak 2-3 Team of the Season karty na výběr. Soupeř tady má taky 3 s tím Muslerou v bráně, 3 Team of the Season karty. Bohužel, snad do dalších týdnů to EA nějak zlepší a povolí tam ty tocky. My jdeme na to. Ferenc Puškáš opět si bere balon na střed hřiště. Ferenc, přihrávka mezi obránce neprošla. Messi, pojď, nedáme gol. Normálně se mě s tímhle týmem hraje hůř, než v tom obráceném draftu, kde jsme měli samý vykřičníky na hráčích, ale aspoň jsme dávali góly. Tady prostě ten gól dát nemůžu. Náhodně zase s tímhle skluzem ubrání toho Messiho. Pojď, přihrávka mezi, Zico nestihne vystřelit, to by i ten Alisson vystřelil. Jelej Messi, rozběhni se, má hodně hráčů vepředu. Teď je naše příležitost ten gól dát konečně. Messi, přihrávka pod sebe, Puškáš na zelenou zblokováno. Přihrávka na Puškáše, no a tohle to ty Messi už musel dát. 1-0 konečně. Team of the season, jedna z mála Team of the season karet, teď to udělal fantasticky, 2-0 vedeme. Puškáš 3-0, tak teď už je to dámy a pánové rozhodnutý. Nějaký malinký stadionek, vypadá to jak stadion v Karviní, proti nám tenhle soupeř, druhý kolo. Musíme postoupit, jdeme na to, ani jedna toc karta tam není. Center do vápna, tam je Varan, který si naskočil fantasticky, prohráváme 1-0. Zico už je ve vápně, hnedka z kickoffu srovnáváme. 1-1, nádhera. Vinicius, přihrávka na Zika, Zico dává svůj druhý gól, 2-1. Tak a pojď. 2-1. Messi obchází brankáře, umisťuje do brány, vedeme 3-1. Nedostaneme z kickoffu, ne, hnedka. No samozřejmě, že dostanem. Zico, přihrávka před prázdnou bránu a Skiri, který má 99 shooting, dává gol. Hezky. Messi. A Messi tady už si musí poradit, kluci, 5-2. No a další šance pro soupeře, 3-5. Toni Kroos, definitivní razítko, 6-3, jdeme do třetího kola. No a máme to tady, Van der Sar v bráně, tocky opět žádný, jak jsem řekl, EA tocky do draftu nedala. Tak se pokusíme vyhrát a postoupit do finále. Puškášova první střela, no a tentokrát nám břevno pomohlo, aby se to odrazilo do brány. 1-0 v 6. minutě. No a pozor, tohle není dobrý, 1-1 z kickoffu. Výborně Puškáš, dalšího Messiho střela na zelenou, končí v šibenici, 2-1, Puškáš, Messi, zase technická střela, 3-1, nechci nic říkat, ale soupeř by si toho Messiho měl líp hlídat, 4-1 v 17. minutě, Messi slaví hat-trick, Puškáš, no a Estupiňán, Team of the season obránce, 5-1 a že by RQ, je tomu tak, jdeme do finále dnešního draftu podle nejlepší střely. Konečně jsme využili tu top střelbu našich hráčů, Messi se tam předvedl, uvidíme, jak se předvede tady Team of the Season show proti nám. No a kde je ten nám tady? Tady nám nějak chybí. No a soupeř se tak dostává do vedení, chyba našeho pravého obránce. Scary, Zico, Puškáš na zelenou, 1-1. A Messiho dribling je neskutečný. Otáčíme skóre, 2-1. Výborně to teď udělal Ferenc Puškáš. Vini stihne obejít brankáře, nakonec faulky Lorena Vase. Je to open alta.
bere si ji, Ferenc Puškáš zamíří na levou stranu, Ferenc Puškáš 1-3. Další šance pro Viniciuse, posílá dopředu Ference Puškáše, Puškáš teďka jeden gól dal a teďka na jeden přihraje, je to tak 4-1. No a už tam běží nastavení prvního poločasu a tady běží Ferenc Puškáš. Puškáš přihrává před prázdnou bránu, 5-1 za první poločas. Pojď Ziko, Ziko bojuj. Výborně Ziko, přihrávka před prázdnou bránu nebo před bránu, Skiri 6-1 dává. No a co teď? Že by už konečnej gol, aby to soupeř vypnul, 7-1 v 74. No a tenhle speciální draft byl pro mě zase, dámy a pánové, easy, vypadá to konečně na RQ. Dolů do komentářů mi teda napište další tipy na speciální drafty. No a můžete tam i něco přitvrdit, abyste mě zastavili a abych takovýhle drafty nevyhrál, protože 8-1 ve finále je fakt hodně. A konečně, týpek mi dal pauzy a až potom to lívnul, takže teďka potvrzeno. No a vítězství draftu je teda opravdu naše. Peky otevřít bohužel kvůli duplikátům nemůžu, takže se podívejte na videa s pekama, který vychází v průběhu týdne na pack openingy, na to, co nám tam padlo. No a za tenhle draft dostaneme co? Vítězství v draftu. 50 kápek a 5 kápek, to je docela solidní, tak snad nám z toho padne nějaká tocka. To je vše, mějte se krásně a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Zatím, zdarec.